A za čtvrtý ročník to dostal on, tady jsem dal ten úkol, takže to budeme se snažit moderovat. Máme tady taky naše hostesky, které budou přidávat dárky. Oni teď nejsou vidět, ale za chvilku vylezou. Hostesky, pojďte se ukázat. Iva, představ Ivašku, ve žlutých šatech je hosteska Iva, budeme jí říkat pro pořádek Ivíčka, až tu máme pořádek. Tady v zelených šatech je Zuzka, to bude dvojka, tamhle to je trojka Tereza. Takže hostesky máme očíslované 1, 2, 3 a můžeme pokračovat. My jsme chtěli učitelům poděkovat za za jejich trpělivost, kterou s námi za našich 8 let studia, respektive 4 roky měli. Víme, že si to kolikrát svým chováním stěžovali a proto si chceme za všechny naše nedostatky omluvit. Vám se přítomným učitelům i nepřítomným učitelům moc poděkovat. Takže ještě předtím, než začneme jmenovitě děkovat všem učitelům, bych vás poprosil opravdu, jestli se můžete utišit. Možná tady jsou někteří, kteří nás chtějí slyšet. Takže jestli tady nechcete být, můžete jít do vedlejšího sálu, je tam dobrá kapela, ale pokud chcete slyšet výraz naší vděčnosti, tak buďte prosím klidní a zůstaňte zde. Takže za dobu našeho studia se u nás vystřídala pěkná řádka učitelů. Jestli pak si někdo typnete, kolik jich bylo. Já vám napovím, je to dvojciferné číslo. Zkusíte někdo, kolik jsme měli učitelů za těch dohromady 12 let? Asi ne. Kolik?